kulturním domě města Petřvalce v pátek 11. února konal městský ples. I přes omezenou kapacitu sálu se účastníci dobře bavili hned od samotného začátku. My jsme nadšení úplně na první písničku, už nám přišli na parket tančit, plný parket byl na první písničku a celou dobu se to takhle drželo, takže snad to vydrží až do konce. Zahájení plesu patřilo tanečnicím z petřvalského souboru PS Dance. Ples měl vzhledem k omezenému počtu lidí na pouhou stovku účastníků osekaný program, přesto však nebyli účastníci ochuzeni o zábavu. Máme tady fotokoutek, kde se lidé pobaví vlastně a udělají si vzpomínku do dalších let. Zábava teprve začíná, myslím, že to bude perfektní. Program, tak jsme na začátku, takže jsme plní očekávání, ale těšíme se a určitě budeme spokojeni jako každým rokem. Nesměla chybět ani bohatá tombola, ve které byla díky nízkému počtu účastníků vysoká šance na výhru. No a na výherce čekaly skutečně lákavé ceny. Naši sponzoři byli opravdu štědří a my jsme za to strašně rádi a moc jim děkujeme. Jedna z těch velkých hodnotných cen je například velká televize nebo město Petřvalc věnovalo poukaz na 4000 korun do wellness zámečku Petrovice. Moc se nám tady líbí. Program výborný, hudba skvělá, guláš bude taky výborný, ale hlavně se nám líbí, že ten ples je vůbec uspořádaný. Z toho máme největší radost. No, krása. My jsme tady po několikáté a jsme velice spokojeni, proto se tady rádi vracíme. Po celý večer hrála do rytmu kapela s názvem Smolaři, která se na petřvalském plese představila poprvé. Připravenou měla pestrou škálu hudebních žánrů pro všechny generace.